ten Brandt, Willy Brandt a tak dál. Všichni intervenujou. Složitý záležitosti jsou to. A proto je tak důležitý ta podpora ze spodu. Večer jsem jí chlopnul a asi s ní budu spát. Dneska večer si ho tam dám. Dokola jí opakuju, jak jí mám moc rád. A že si jí klidně budu brát. Večer jsem si vybalil kondom z papíru. Nasadívou pasu pak vykouří strát. To velmi se těšivá naděj na víru. A hoďa, co mi vždycky dá. Nenosí